Vítej u nového videa. Dnes se podíváme na top 5 vyvrácených mýtů. Než začneme, nezapomeň dát like, odběr a napsat nějaký hezký komentář pod video. Tak jdeme na to. Páté místo. Propadlík Einstein. Propadl skutečně Albert Einstein z matematiky? Jak báječná motivace pro všechny školní ulejváky. Einstein měl 5 z matiky a kam to dotáhl? A víte co? Slavný genius neměl 5, ale dokonce 6. A navíc i z fyziky, a to je teprve malér, když se později proslavil jako teoretický fyzik, že? Má to ale jeden háček. Albert chodil do školy ve Švýcarsku a tam se známkovalo od 6 do 1. 6 byla nejlepší hodnocení, 1 absolutní fiasko. Einstein tedy žádný hlupák nebyl, i když napoprvé neudělal přijímačky na vysokou technickou školu v Curychu, kvůli matematice a fyzice to rozhodně nebylo, v nich exceloval. Od zkoušek ho vyhodili, protože nezvládl jejich obecnou část. Nutno ale říct, že se o jejich složení pokoušel v pouhých 16 letech. Po tomhle debaklu se vrátil na střední školu, dodělal si maturitu a při svém druhém pokusu o přijetí na curyšskou techniku už neměl nejmenší problémy. 4. místo. Velká čínská zeď. Myslíte si, že je velká čínská zeď opravdu vidět z vesmíru? Jasně, velká čínská zeď je opravdu velká, to určitě nikdo nespochybňuje, ale tak velká, abyste ji pouhým okem viděli i z vesmíru, zase není. I když Číňané by se možná hádali, a s nimi je americký astronaut Leroy Chao, který si stojí za tím, že za ideálních podmínek zeď viditelná je. Jestli pak ale není milý Chao, který je původem z Číny, tak trochu zaujatý. Pak je ale také otázkou, co berete jako vesmír. Například z měsíce vidíte naši planetu jako modrozelenou hnědou kouli, částečně zahalenou v mracích a rozlišit lze maximálně velehory, lidské stavby rozhodně ne. O něco snažší by to mohlo být z mezinárodní vesmírné stanice ISS, která se nachází asi 400 km od Země. Klacky pod nohy téhle rádoby pravdě ale hází skutečnost, že ISS planetu obíhá rychlostí téměř 28 000 km za hodinu. A to si vlastně ani nestihnete pořádně uvědomit, kam přesně se dívat. No a pak je tu taky to, že kromě Leroye Chaa viditelnost čínské zdi ani z toho malého vesmíru nikdy nikdo nepotvrdil. 3. místo. Prcek Bonaparte. Byl Napoleon Bonaparte opravdu prcek? Tenhle bojechtivý chlapík, který se narodil v roce 1769 a zemřel v roce 1821, sice dal jméno takzvanému napoleonskému komplexu, což je psychický handicap vycházející z malé výšky nebo jakékoliv jiné fyzické indispozice a potřeby nějak si ji kompenzovat. Vhodným příkladem je třeba malý muž ve velkém silném autě. Jde ale o jeden z nejzajímavějších mýtů. Napoleon Bonaparte měl na svou dobu totiž vcelku normální výšku a prcka z něj udělalo až několik historických omylů a nepřesností. Tak například jeho přezdívkou Le Petit Caporal, tedy Angličané, a po nich i zbytek světa doslova přeložili jako malý kapral. Ve skutečnosti ale odkazovala na jeho přátelské vztahy s vojskem. A pak je tu ještě zabeklitý metrický systém. Po Napoleonově smrti byla zaznamenána jeho výška 5 stop a 2 palce. Šlo ale o francouzské palce, které jsou o něco větší než anglické. Angličané a po nich opět i zbytek světa si to ovšem vyložili po svém. A kolikže tedy slavný vojevůdce měřil? Podle správného francouzského převodu to bylo 168 cm. A na svou dobu byl Napoleon dokonce vyšší než průměrný Francouz. 2. místo. Všemocný špenát. Už jako malí jsme věděli, že chceme-li mít svaly jako Pepek námořník, musíme tak i jíst. Opravdu je ale špenát takový zázrak? Ano, i když úplně z jiného důvodu, než si myslíte. Chybí vám železo, dejte si špenát. Tvrdili nám to rodiče, doktoři i učitelé. A přesto jde o jeden z nejrozšířenějších mýtů o jídle vůbec. Abychom ho vysvětlili, musíme se vrátit v čase až hluboko do 19. století. Psal se rok 1870, když německý vědec Erich von Wolf publikoval práci, ve které přišel s úžasným objevem. Špenát prý obsahuje neuvěřitelných 35 mg železa na 100 gramů. Trvalo ještě mnoho desetiletí, než vědci přišli na malou, ale podstatnou chybu, kterou přitom udělal.
Erich von Wolf totiž ve své studii zřejmě špatně umístil desetinnou čárku a špenát tak ve skutečnosti obsahuje jen desetinu původně udávaného množství, tedy 3 mg na 100 gramů. Zda za chybu mohl překlep sekretářky nebo chyba v měření není jasné. Mýtus o špenátu jako vynikající zásobárně železa ale přežil dodnes a nic na tom nemění ani fakt, že ve skutečnosti ho obsahuje přibližně stejné množství jako jakákoliv jiná listová zelenina. První místo, panenka Annabel. Když si do vyhledávače na internetu zadáte panenka Annabel, ukáže se vám mnoho článků o tom, jak tahle panenka opravdu existovala a jak je film natočen podle skutečnosti. Její fanoušci vás budou odkazovat na Muzeum posedlých věcí Eda a Lorraine Warrenových a budou se s vámi do krve hádat, že panenka je prostě skutečná. Málo kdo ale ví, že panenku vymysleli scénáristé seriálu Twilight Zone, Charles Beaumont a Jerry Saul a příběh o ní v roce 63 natočili pod taktovkou skvělého Roda Serlinga, z jehož odkazu čerpají dodnes spousty filmů a seriálů, včetně například Simpsonových a již zmíněné panenky Annabel nebo třeba panenky Chucky. Panenka v tomhle seriálu se ještě nejmenuje Annabel, ale shodou okolností se tak jmenuje maminka holčičky, která panenku dostane. Panenka se jmenuje Talking Tina a přišla zabít zlého nevlastního otce. A to je pro dnešek všechno, přátelé. Pokud se vám líbí, co dělám, tak mi tu nechte like nebo odběr a nezapomeňte si plácnout po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video. Přeji vám krásný nový rok, hodně zdraví, štěstí a hlavně pohody. Mějte se krásně.